Dobrý večer. Vážení přátelé, mým úkolem je uspořádat s vámi jednu velmi hezkou televizní soutěž o ceny. Otázky jsme pečlivě připravovali s doktorem Janem Hicou a tak věřím, že mezi vámi... Haló, pane, prosím vás, co to tady děláte? Co říkáte? Co to tady děláte? Tady rozprašuju trochu, jak vidíte. No to já vidím. Nějaká desinfekce nebo co? No jaká pak desinfekce? To je přece nejsou žádný štěnice, že jo? To je lesní vůně. No dobře, no. Lesní vůně, ale teďka během programu mi to tady nemůžete rozprašovat. Tady probíhá program. No a kdyby bych to podle vás měl dělat? Přece tady nemůže po programu, když tady nikdo nebude, že jo? Se musí dát teď, dokud jsou tady nějaký lidi. Aby to ucítili ten les a ty houby a tak, no. No dobře, tak si na to můžete laskavě vybrat vhodnější chvíli. A nebo to rozprašujte po stranách, vzadu, ale nemůžete na jevišti. Pojďte sem, pane doktore. Já nejsem žádný doktor. No, já jsem si to hned myslel. Pojďte se, pane soutěžní, kde a odkud to mám rozprašovat, to musím totiž já vědět. Víte, na to jsem tady já odborník, že jo? Vy jste tady odborník na soutěže a já jsem odborník na rozprašování lesní vůně. Tak si tady nebudeme vzájemně něco radit. Ale no, radit. Prosím vás, pochopte, že nejde o žádné radění, ale že to vaše rozprašování tady momentálně ruší. No ruší, jak koho, že jo? Vás třeba ruší moje rozprašování v těch vašich soutěžích a mě třeba zase ruší ty vaše soutěže v rozprašování, že jo? Člověč, jak je vidět, já se z vás snad zblázním. Co říkáte? Že se z vás snad zblázním. No, tak buďte klidnej, to se moc nezměníte. A nemyslíte si, že ta lesní vůně je tady méně důležitá, než ty vaše háranky, které tady po ničem nevonějí, že jo? Ty vaše háranky bych tady já uměl dělat taky, ovšem, jestli vy byste tady uměl odborně rozprášit lesní vůni, to teda nevím. No prosím, když si tady myslíte, že to nic není, tak si to ovšem také teď můžete laskavě zkusit sám. Co to dělá skavě, zkusit sám? Já budu dělat s obecenstvem jednu televizní soutěž o ceny. Chcete-li, můžete se té soutěže zúčastnit a získáte vkusnou hezkou cenu. Jo? No ovšem. A to bych mohl něco vyhrát u toho? No samozřejmě. Jo? No. No tak to jo, tak to no tak pojďte sem ke mně blíž, jo? Já vám dám příležitost, abyste viděl, že to není jednoduchá věc. A to bych mohl něco vyhrát u toho? Říkám, že ano, protože teď tady bude kviz. No tak to jo, tak to... Kdo tady bude? Co, kdo? Kviz. Neznáte kviz? No kviz znám, ano. Takový malý blonďák je to, ale že? Ne. Kviz je zkrátka hádankové soutěže. Aha, já už vím. No, podívejte se, soutěžící dostane otázku, na kterou se snaží co nejpřesněji odpovědět. Už vím, no. A kdo má nejvíce správných odpovědí, získá body, ty se sečtou a pak dostanete nějakou cenu. Ale můžu vyhrát nějakou cenu, že jo? Tak to bych se zúčastnil, samozřejmě. Ano, dobře. Tak podívejte se ovšem, abyste věděli, jakým způsobem budeme soutěžit, tak vás nejdříve seznámím s otázkami, které... Co se otáčíte pořád? Ne, já jen koukám, kde jsou ty ceny, víte? Co? To bude nakonec po té soutěži. A nakonec, tak no. Dobrý, no, dobrá. Tak začněte vy, dejte mi nějakou otázku a já se pokusím ji správně zodpovědět. Ano, ano, takže no. Já se vás něco zeptám, že jo? A ano. Hned můžu něco vyhrát. No ne, počkejte. To je na zkoušku, abyste věděl, jak se bude soutěžit. Je takhle na zkoušku. Až vy budete odpovídat, pak můžete vyhrát. Ano, ano, takže se něco zeptám, cokoliv, že jo, to je jedno. No to je jedno, co vás zajímá, co chcete znát, tak se můžete zeptat. Ano, co mě zajímá, ano. Tak mě třeba řekněte, to by mě zajímalo, kdo mě včera vypil ten rum ve špajsce. Podívejte se, prosím vás, to já přece nemohu vědět. Jste říkal, že se můžu ptát cokoliv, no. No cokoliv, cokoliv ten druhý soutěžící může znát. Podívejte se, abyste přibližně pochopil, o jaké jde soutěžní otázky. No. Tak nejdříve já se budu ptát vás. No, se to zeptejte, no, teda. Tak řekněte mi například, kde je Zanzibar. Zanzibar? No, ano. Ano. Tak Zanzibar tedy... A tak přesně, že jo, no, přesně, chcete vidět, kde je Zanzibar, ano. Tak Zanzibar přesně, já nevím, já tady v Ústí tak ty putiky neznám, takže nevím přesně. Nevím přesně. Dívejte se, prosím vás, Zanzibar není žádná putika, ale ostrov u Dar es Salaamu.
Ano, u jakýho salámu? U Dar es Salaamu, to je město v Africe. Jo, v Africe, ano. No jak já můžu vědět, že Zanzibar je u nějakého města ze salámu, když jsem tam v životě nebyl? Podívejte se, to nehraje žádnou roli. Otázku jste správně nezodpověděl, čili nemáte žádný bod. Ptáte se vy mě? No jo, žádný bod. Tak to nemůžete dát takovýhle divný otázky taky salámový, že jo? To se zeptat něco lehčího, že od ceny, no, ne? Já se domnívám, že to nebyla těžká otázka. Ovšem, abyste neřekl, tak vám dám jinou podobného druhu. No něco, co vím, ale takovýhle no, divný... Řekněte mi například, kde leží Addis Abeba. Kde leží Addis a kdo? Ptám se vás, kde leží Addis Abeba. Jo, kde leží Addis Abeda. Ne, Beda. Abeba. Jo, Abeba. Addis Abeba. Addis Abeba, no. Kde ležej. Ne, kde ležej. Kde leží? Jo, kde leží. Kde leží Addis Abeba, kde leží, ano. Tak leží tedy, a to jsou nějaký manželé, nebo... Prosím vás, přemýšlejte trochu. Addis Abeba, takové známé jméno je to. To jsou známé jména, samozřejmě. Co pak tu Addis bych znal, ten Béda je mi tak trošku jako... Podívejte se, já vám to řeknu. Addis Abeba no? Je název města no? A je to hlavní město Etiopie. Ano, kdo pije? Etiopie, stát, země. Jo, země pije. No jo, ale to je zase taková divná otázka. Já přece nejsem žádný turista, abych znal, kde jakou vesnici. Že musím se něco lehčího. Tak jaké soutěžní otázky vy si představujete? Tak něco, co se dá uhodnout a něco, vy se tady pořád ptáte, tak dávejte pozor, já vám dělám otázku, abyste viděli, jaký se dávají otázky, něco lehkého, co se dá uhodnout. Jsem zvědav, ptejte se vy. Tak dávejte pozor. Tak mě třeba řekněte, co to je? Visí to na stěně, dělá to tik-tak, a když to spadne, jak se rozbijou hodiny. Prosím vás, to snad ale nemyslíte vážně. No, to je lehká otázka, která se dá uhodnout. Ale dovolte, to přece není žádná soutěžní otázka, takové směšné otázky mi tu nemůžete dávat. Dejte jinou, ale těžší rozhodně. No, že ono, těžko, jak zase neuhodnete. Ale neuhodnu, to nechte na mě. Tak těžkou chcete teda. Ovšem. O, jsem zvědav. Tak mě teda řekněte, co to je? Visí to na stěně? Je to bílý? Visí to u umyvadla? Utíraj se s ním ruce? A píská to. Píská to? Píská to, ano. Tak to teda nevím. No, tak vidíte, chtěl jste těžkou otázku. No, počkejte, no, těžkou otázku. Kdyby to jako nepískalo, no, tak bych řekl, že je to ručník. No, tak náhodou jste to uhodl, ručník to je. Dovolte, ale ručník přece nepíská. No jo, to jsem řekl jenom tak, aby to nebylo tak lehký, že jo. Prosím vás, podívejte se, pane, to, co vy tady dáváte, to přece nejsou ty pravé soutěžní otázky. No, to víte, vybírat si nemůžete, jde o ceny, že jo? Podívejte se, vy tohle to nikdy nemůžete pochopit. Nechcete toho raději nechat? No jo, nechat, a vyhrál jsem něco už, ale... Vyhrál. Zatím vyhrávám já. No, tak hrajem dál ještě, jo. A poslíš, že šlo by to hrát nějak jinak, nějak bez těch otázek? Jak, soutěže bez otázek? No, jsou ještě jiný soutěže, jako třeba to. Hledáme nové talenty, nebo... Jo, tak vy si tady chcete zaspívat s orchestrem, nebo? No tak můj obor jsou spíše básně, jestli no, by to nešlo třeba... To jde také, zarecitujete báseň a je to. Že zarecituju nějak... Zarecitujete. Zarecitujete. Ne, já jako vy. Jako vy, jako já. No, jako vy, ano. No, takže bych nějakou... A jakou báseň si vyberete, nějakou lidovou nebo klasickou záležitost? Ano, nějakou záležitost, že bych třeba něco z toho Pugétu. Skytice. Skytice jsem tě říct. No jo, ale to je celá sbírka básní, takže kterou budete recitovat. Takže bych řekl třeba tu, jak se jmenuje ta, Pohlednice nebo... Polednice, tak prostě. Co říkáte? Že byste mi to napověděl, kdybych náhodou... Jo, vy to neumíte. Ale kdybych náhodou zaškobat, že byste mi to... Ale jinak to dovedete. Dovedete to tak? No to já dovedu. Mám tady stát, nebo... Mi to napovíte a já vám dám na pivo pak. Podržte to.
Prosím. No podržte, to se nehodí k poezdí tohle. Tamhle si stoupněte kousek ještě. Tamhle, jak je to od holuba, nebo co to je ten... Jste šláp do toho, musíte vedle tady... Vážení psa, a neutíkejte, co jsem tady vstala, ale nevěděla, jak mi nefouknete. Vážení psa, to může jak něco vyhrát. No podle toho, jak to bude vypadat. To bych tady zbytečně nezdržoval. Vážení přátelé, zarecituju vám báseň ze sbírky Polednice. Kytice. Ze sbírky Kytice. A sice Polednice z Kytice. Polednice od... Polednice od... Karla Jaromíra. Od Karla Jaromíra. Já myslím, že to je od Erbena. No, Karla Jaromíra Erbena. Od Karla Jaromíra Erbena. Polednice. U lavice dítě stálo. Kde? U lavice. Jo, u lavice dítě stálo, splná hrdlami čelo. Křičelo. Splná hrdla křičelo. Splná hrdla křičelo. A křičelo splná hrdla. Jo, budeš by si ty cigáně trochu málo mečelo. Mečelo. V poledne v tom okamžení táta přijde z roboty. Svachý zrovna. Jo, nehasne, uvaření, nehasne, uvaření, nehasne. Haslo, uvaření. Nějaký držky nebo co zrovna? Podívejte se, jak je to možné, vy to vůbec neumíte. Ne, já jsem si to popletl, já chci říct tu druhou. Ale kterou druhou? Je tu o tom dětkovi. V jakým dětkovi? Jak je takhle pod vodou, ten podvodník. Jo, vodní. Vážení přátelé, já vám řeknu jinou polednicí. Báseň. Jinou básnicí. Báseň. Co? Báseň. Báseň. A sice báseň vodník, taky od polednice. Od Erbena. Taky od Erbena. Vodník od Erbena. Na to pole nad jezerem seděl Erben. Seděl vodník pod Erbenem. Pod večerem. Pod večerem. A splná hrdla křičel. Ale splná hrdla křičel, vy to ale vůbec neovládáte, jak je to možné? Já jsem se učil dálkově. Dálkově, prosím vás, někde to přece nemá.